Strana 63, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište římskými číslicemi, ve kterém roce zemřeli panovníci. Tak se pustíme do úlohy A. Karel IV se narodil v roce, takže to převedeme do arabských číslic. To máme 1300. Jednička a šestka, třináct, A zemřel v roce, ve kterém se dožil 62 let. Takže k tomu přidáme 62 let plus 62. Rovná se 1378, 1378. A teď to přepíšeme. Zapište římskými číslicemi do římských čísel. Takže 1000 300 70 to je 50 60 70 8 5, 6 7 8. Tak, já jsem vyřešil Karla IV. No a vy si vyberte Rudolfa II. nebo Václava III. Přerušte si video a zkuste to sami. Tak máme. Mezva. Tak se podíváme na řešení. 13, 16, 70 a teďka N3C v Dobře. No a vy jste převedli Rudolfa II. Narodil se 1552, dožil se 60 let, čili to je 1612, 1612, 1612. Václav III. se narodil 1289, dožil se pouho pouhých 18 let, takže to je 1307, 1307, 1300. Sedm. Tak, výborně. Krásná úloha, propojená s historií.